Radžníš je tady a s ním i siderický kompas. Už jsem chtěl říct tarocko. Takže siderický kompas, což znamená, že tady vykládám podle siderické inekvální astrologie, co znamená prakticky, že teda každé znamení je jinak dlouhé, třeba pana je obrovsky dlouhá například. A znamená to to, že to představuje přesně tu dobu, kdy slunce je skutečně v tom vašem znamení. Takže tak. Dívat se samozřejmě můžete na pořad i podle tradiční astrologie. Nechám to na vás. V popisku videa je kalkulačka, kde si můžete spočítat, jo, co jste za znamení. Tam zadáte svoje údaje, kde jste se narodili, kdy, tak a tak. A vyjdou vám tam ty klasické symboly. Takže hledejte symbol slunce, můžete si najít symbol měsíce a uvidíte, kde vám teda stojí a pak se podívat na výklad podle svého sluníčka, podle svého měsíce, podle svého ascendentu například. No a pokud samozřejmě někdo chce si porovnat vztahy v rodině, pochopit motivace druhého člověka, proč dělá, co dělá, tak si můžete pustit i výklad pro jeho znamení. Není to proto, že bychom se chtěli šťourat v jejich věcech, spíš jako pochopit nějaký věci a souvislosti. No, tak to by bylo snad všechno na úvod, co se týká té technické části. Teď bych rád řekl ještě jednu věc. 31. prosince se uzavírá vstup do návratu tvého srdce, což je online seminář, který jsem pro vás připravil. Pokud někdo potřebuje vystoupit z životní tíhy, jo, má dojem, že má to srdce úplně na kusy, možná je to ten nejlepší způsob v tuhle tu chvíli, jak jim to dát dohromady. A nechte si to přijít, dejte na svůj pocit, buď to je pro vás, nebo to pro vás není. Ostatní, pokud byste potřebovali, na mých webových stránkách je mnoho rozličných videovýkladů. Vyberte si podle své chuti. Nejoblíbenější v tuhle tu dobu je duchovní diagnostika a portrét životního partnera. Ty se tady tenhle měsíc hodně objednávali. Ale můžete jakýkoliv jiný výklad na jednu otázku, obsáhlý, když nedokážete tu vaši situaci dát do jedné otázky, jakože má třeba 5 podotázek, tak to je ten výklad, který nejvíc pomůže. Ale samozřejmě jsou tam i další výklady. Stejně jako další transformační procesy, jako jemný transformační proces, silný transformační proces a jiné online dálkové semináře kombinované s procesy. Takže tak. Dálkovou péči, tu už ani zmiňovat nebudu, je toho tam hodně. No, a já tady mám připravené karty. Karty jak nahoře, tak dole. Poslední dobou nějak ukazuju mimo kameru. Tak je zamíchám a vytáhneme jednu, která je společná pro všechny znamení a která se potáhne jako taková červená nitka tím výkladem. Takže prosinec pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu, ve kterém je 13. znamení hadonoše. No. No, tak ne, ještě mám míchat. Jo. Tak, to je ona. O, brána do tmy. Brána do tmy. No páni, na prosinec, no asi prostě budeme vstávat do tmy a chodit spát za tmy. Takhle jednoduše by to šlo vyložit taky, no ne? No jo, no, tak se pojďme podívat. Připravenost přijímat, ale že bychom se měli vyladit na to, být ochotni něco přijmout, to, co nám druhý nabízí, bez nějakých odmítání a vymýšlení, co říct na to, když nám něco někdo dává. Něco jako, že jednoduše děkuju za ten dárek, je nádherný. Třeba místo toho, no to sis neměl dělat škodu. Přijímat dary, i takové, které by za normálních okolností vám připadly, že mají postranní úmysly. I tyto dary jdou přijmout čistě. Děkuju za tvůj dar. Jo, a motivace není vaše jako polovina vztahu. Vaše polovina vztahu v tu chvíli je přijmutí toho daru. A vy tím něco léčíte v sobě a něco léčíte i pro toho druhého. Jo?
tak to mi chodí k té připravenosti přijímat. A asi se připravit také na to, že je potřeba naučit se přijímat omluvu od druhého člověka. Když se vám někdo omluví, tak tam nemít ještě 2 dny, 3 dny uraženost. Ježiši, něco aktuální, uražnější, viď? Se mi někdo teď omluvil, jsem to nějak jako nebyl schopný přijmout a říkal jsem si, ty jsi teda duchovní. Takže asi, co je poselství pro mě, no tady vidíte, že radši žádný svatý není. Neochota se narodit jako syntéza, tak to si necháme, protože nahoře máme světlo, takže oni na nás budou hodně svítit ze zhora. No, kde by ne o Vánocích, že? No, ale když na nás budou svítit, tak právě proto, abychom mohli projít branou do tmy. No jo, někdo by chtěl zdrhnout z té tmy. Tuhle se mi stalo, že jsem někomu vysvětloval, že kdyby byl světelný pracovník, tak bych mu řekl, tak tam zůstaň. Jo? A zdá se, že tahle karta v tuhle chvíli říká všem, zůstaň v té tmě, jako, nebo jdi do té tmy. A běž k tomu štědrovečernímu stolu, i když se ti k němu nechce sedat, protože tam vidíš už nějaký problémy, co tam budou. Světlo tě tam posílá. Důvěřuj v to, že jsi napojený a že skrz tebe proudí světlo, které tu tmu prostě rozpustí. Jo, taky mám vzpomínku na pěkný vánoční svátky. Bože. Takže tady vím, o čem přesně mluvím. Jsou to ty bílé spirálky, to je pomalu jak ty mžitky, co člověk má z té situace, jo, když se stane při tom štědrovečerním sezení. Takže dýchejte, ať ty spirálky jsou tím světlem, který rozežene jakoukoliv tmu, i když brána do tmy máme vstoupit do té tmy. No jo, máme být víc těmi světelnými pracovníky o Vánocích a chodíme říct o Vánocích. No. O Vánocích je to naše svatá povinnost. Být tím světlem pro druhé. No. Jakože v průběhu roku nad váma přihmouřej oko, ale o Vánocích teda asi ne. No. Tak se čekám ještě, jestli mi něco... Neochota se narodit. No to souvisí s tím, no, že pokud máte dost odvahy jako k tomu se narodit do nové situace, nového pojetí světa, nového vztahu, nové něco, tak potom jednoduše vy z té tmy jako, nechci říct, že vyjdete, vy ji opustíte. Jenže tady to všechno platí pro ty, kteří nejsou ještě ochotni se znovu narodit. Pojď mi tam teď chodí zanechte mrtví mrtvým. Že to je podobné. No asi si nad tím budete muset chvíli popřemýšlet. No. Nebo takhle popřemýšlet. Ono tady je takový jakoby souboj mezi takovou tou obecnou morálkou a takovým mistrovským pojetím života, kdy dělám to, co cítím. A když dělám to, co cítím, nejednám podle obecné morálky, pak můžu zanechat mrtvým. Jo? A pak můžu opustit tmu. A hold, ty, co potřebují být ještě ve tmě, v ní ještě pobudou. Trošku, když to teď vlastně říkám, tak se mi vybavuje, a zase nebudu daleko, Pán prstenů, kdy Gandalf s tou svou tlupou společenstvem prstenů jdou do dolu Moria, že? To je podobný, brána do tmy, to je vlastně podobný. No? A tam to otevírá slovo přítel v elfštině. Akorát si nepamatuju, jak se to řekne elfsky. No, takže možná, že skrze přítele se dostanete do pěkné šlamastiky. Pozor na to. Svíťte si pořádně, buďte tím Gandalfem. No to mi teď vlastně od minulé chodí furt, jakože už si musíte být světlem sami pro sebe. Jo? Vy si musíte představovat, že máte tu hůl, kterou rozsvítíte tu tmu. Vy jste tím světlem, vy, kdo jiný.
Kdo vám bude pořád svítit na cestu? Reč, niž ne. Já vám tady budu jenom něco možná odhalovat tu a tam, ale že bych vás, abych za vás svítil, no to nedělám ani za lidi v procesu. To je tam pěkně na šoupu do té odpovědnosti. Takže se snažte trošku. No pojďme se podívat spolu na to, jak se to odrazí v těch vašich výkladech. Už tady povídám dost dlouho, já myslím, že takhle to stačí a ty výklady to jako doťuknou. I když já se nebudu tentokrát příliš držet té karty a nechám jí tam prostě jenom energeticky působit a co vyplyne, to vyplyne. Tak. Ahoj býci, já vás zdravím. Já už se směju, že už se těším na tenhle ten výklad. Já se vždycky těším na bíky, že? Jsem zvědavý, protože co vám řeknu, to je jako kdybych říkal sobě. Tak se nechme překvapit, co nám ten osud nadělí. Bože. Její danánky. No, myslel jsem, že to budeme mít nějak jako veselější, ale jak je vidět, sestup do tmy. Lunu máme v prostředku, to znamená, my se do té tmy prostě podíváme všichni. A už si budeme myslet, že jsme na konci toho tunelu a houbeles. A on jenom zatáčel nebo něco. Bo tam nějak prosvítalo něco, co si, a byla to nějaká iluze nebo luna, iluze. A tma vytvářející přízraky, přízrační myšlenky ve smyslu už mi snad hrabe z toho, co se mi honí hlavou. Pocit jako na zbláznění. Okovy. Je to spojené s financemi. Finance mě nějakým způsobem frustrují, omezují. A jsou tu ještě závazky. Závazky vůči matce. Chodí mi teď okovy i jako štít. Štít s mečem. To je docela jasné, jako když to na to podíváte, máme štít a máme meč. A ten štětec, možná i štětec a plátno. No, možná štětec i plátno. Meč, štít a císařovna, matka, která je štítem a mečem. Tedy matka nás může chránit a matka nás může taky pěkně dát na világoš. Nevím, proč ty okovy to celé jako dělají takový snový. Jako pocit, že se mi to snad jenom zdá, to, co se děje. To je snad zlej sen, si říkáte, kdy tohleto už skončí. A hodně zajímavý mi přijde tohle. A když se podíváte na ty dvě karty, tak oni mají tenhle ten tvár tady. Jakože, jestli se něco blíží, má to cosi spojitého s koncem. Iluze oddělenosti. Tady je totiž živená iluze, že jsem jako v tom temném sám.
že tu není nikdo, koho bych potkal v té tmě. Všechno je velké, hodně věcí jako mě přerůstá přes hlavu. Dokonce i ti dva psi v uvozovkách z klasického tarotu se obrací a každý si vyje na svou stranu bez zmatení. Úplně mi chodí jako zmatení mysli. Téměř se mi chce říct, protože Luna, jako vliv úplňku na bíky, jako velmi silný, velmi svazující, hodně o zmatení jakoby existence, nejenom své, ale i druhých. Takže tady bude velká autokorekce. Budete si hlídat, co říct, budete si hlídat svoje myšlenky. A teď se vrátím k té iluzi oddělenosti. Jestli něco skončí, bude to iluze oddělenosti. Vy si živíte pocit, že jste odděleni od světa, ale je to právě iluze. Vy jste s tím světem spojeni. Až ta iluze oddělenosti odejde, tak zjistíte, že věci jsou vlastně nade všechnu pochybnost jako jasné. Že jsou vlastně věci jako dané. A jestli vás něco zachrání, jakoby v té tmě, tak je to všímat si svých vlastních jako věcí, procesů a dělat to, co dělat mám. Nic víc se po vás nechce. Nechce se po vás řešit vztahy, nechce se po vás řešit budoucnost, finance, práci. Chce se po vás jenom, abyste si byli vědomi sebe, toho, co říkáte, toho, co vypouštíte do světa. Tady bych jenom se pozastavil, že z vlastní praxe, ano. Člověk by si řekl, a každý si tady něco povídá, no ale já si pak každý video pustím, poslechnu si to a říkám si, jo, to můžu pustit. Jo, že taky teď, když tady o tom hovořím, nepustím video jenom tak do vzduchu, jak by to mohlo vypadat, jo? Proto říkám velká pozornost na to, co říkám, jakým způsobem to říkám. Musím si být vědomý toho, jak to bude na světle. Protože já, když procházím tmou, prána do tmy, máme tady tu lunu, jdu tmou, všechno se může zdát jako nafouknuté, zveličené. Já můžu být víc emocionální, můžu být víc v těch iluzích, takže potřebuji všechno prozkoumat, posvítit si na to a pak zkontrolovat. Proto říkám pozor na to, co říkám, jak to říkám, komu to říkám, vědomá mluva, dokonce jakoby vědomě mluvit. A jako pracovat na tom, co je přede mnou. To, co mám napsaný v diáři, to, co mám naplánovaný. Odkrajovat od toho všeho. No a zajímavé je, že ty okovy mi přijdou, že jsou jako spouštěč. Že na jednu stranu vás vyživuje jako nějaké vaše vnitřní zvíře, bestialita, ale na druhou stranu vás to může jako hodit do tmy. A přijde mi, že tady vystupují v té tmě na povrch řekněme věci, které byste normálně scenzurovali, jako tak takový teda nejsem. A naopak oni vystupují do vašeho vědomí skrze strachy, obavy, abyste jako zpracovali. No a teď tady máme ten meč, ten štětec, jak jsem říkal, to plátno. Potřebuji se z některých věcí také vymalovat. To znamená, jestli vám má něco pomoct, jak se zorientovat v té tmě, tak se z toho vymalujte.
Pro mě to je jednoduchý, já si tady lehnu na zem, maluju si na podlahu v předsíni, prostě jako, ale jak vy se vymalujete, to nevím, jo. Nebo já si tady maluju stromy po stěnách, prostě jdu do meditace, jo. Nehledě na to, jaká je má skutečnost, co se v ní děje, já jdu do meditace a maluju. A to je rada i možná pro vás. A pak ta matka, jak jsem ještě říkal, matka se štítem a s mečem, matka může být symbol persony, která vás vrací do reality tím, že s váma mluví, jak s váma mluví, prostě na rovinu. Tohle mi chodí, tohle mi nechodí a ona vás jako srovnává. Takže tady může být nějaká žena, která nehledě na to, jak to vidí a jestli to vidí špatně nebo dobře, to už je jedno. Svou energií vás srovnává. Jo? Takže zaplať pánbu za to, že je, jaká je. Teď, když to ještě říkám, tak úplně vnímám tady tu hlavu. Ono, když se podíváte na císařů, tak je velmi zajímavá karta, protože když se podíváte takhle, ta její tvář je docela hezčí, než když ji máme v normální pozici. Tady, kde je ošklivá. Všimněte si toho. Takhle je hezčí. Jako má dokonce dvě oči, nos a pusu, která se sice neusmívá. Takhle je ošklivější, takhle vypadá trošku jak vietnamská císařovna. Já neříkám, že vietnamský lidi jsou oškliví, to neříkám. Jo, ale tady to vypadá, jako kdyby zežloutla jako žlučí. Jo? A chodí mi pod touhle pozicí, že to je useknutá hlava medúzy. Vy vlastně v prosinci useknete hlavu medúze, asi tak, jako to udělal Perseus. K tomu potřebujete štít, ve kterém uvidíte hlavu té medúzy a meč, abyste to odsekli. Já bych řekl, že k dispozici tyto dva atributy budete mít. Může to být meditace a vaše vědomí. Vědomí svých procesů, které může oddělit v meditaci vliv té tmy, strachu, obav a té bestiality, o které jsem hovořil, a těch třeba dvou psů, který představují jakýsi vnitřní svár. No ne moc jednoduchý výklad dražnější na ten prosinec, taky si mohl vymyslet něco jednoduššího a možná pozitivnějšího, co? No takhle vyjevily karty, no já za to nemůžu. Mějte se pěkně, já se budu těšit příště. 6. prosince tarotskopy a pak tady na to kompasy na leden. Pa, pa, pa.